Každé pletení musí začít takzvaným nahozením, to znamená dostat přízy na jehlici tak, abychom mohli plést další oka. A jedno ze základních nahození je nahození se volným koncem, které vám teďka ukážu. Zdar chlapi a milé dámy, já jsem moc rád, že jste se rozhodli vyzkoušet si pletení. No a pletení začíná tím, že se musí nejdříve nahodit příze na jehlici, což vypadá nějak takhle. No a dneska si ukážeme to nejzákladnější nahození, který každý zná. Je to nahození s takzvaným volným koncem. Anglicky se to jmenuje long tail cast on. Takže pojďme se podívat, jak na to. Ještě než začnu oka nahazovat, musím vědět, kolik ok budu potřebovat nahodit. To je důležité u nahazování s volným koncem proto, že mě při tom nahazování se postupně ten volný konec spotřebovává. Doporučuji nechat si dostatečnou rezervu, na 20 ok je potřeba přibližně 25 cm příze, já si tady nechám zhruba nějakých, dejme tomu, 30 cm. No a prvním krokem k tomu, jak nahodit, je potřeba udělat jedno očko, které potom nasadím na jehlici. To udělám tak, že si vezmu ten konec, který vede ke klubičku, takhle ho překřížím a ze spoda protáhnu, vznikne mi tam takováhle smyčka, no a tím volným koncem, který vede mimo klubíčko, utáhnu ten uzlík a po nasazení na jehlici toho očka, které mi tam zbylo, zatažením za konec, který vede ke klubíčku, se mě to očko takhle krásně stáhne kolem té jehlice. Následně si přehodím přes palec přízi, která je volná, volný konec, a přes ukazováček konec, který vede ke klubíčku, zbytek chytím do dlaně a dostanu to do takzvané polohy praku, slingshot v angličtině, kdy můžu začít s nahazováním. To probíhá u nahazování s volným koncem tak, že jehlici dostanu pod přízi, která vede do dlaně na straně palce, protáhnu jehlici, obmotám kolem příze, která vede kolem ukazováčku, vrátím zpátky do oka, které je u palce, přízi si přidržím tady ukazováčkem, aby se mě neposunula, a pustím palec. Palec potom vrátím zpátky k přízi, která je od volného konce, a začnu utahovat. A tím mám vlastně první očko vytvořeno. Ještě jednou ukážu. Dám jehlici pod přízi, která vede k volnému konci, protáhnu okem, obmotám kolem příze, která vede ke klubíčku, vracím do oka, které je u palce, palec pouštím, přitom si to přidržuji ukazováčkem, a palcem potom můžu utahovat zase z volné příze očko, tak aby mě vzniklo nahození na jehlici. Ještě jednou a ještě pomaleji. V jehlici podsunu pod přízi, která vede do dlaně k volnému konci. Jehlici vystrčím ven očkem u palce. Postupně obmotávám kolem příze, která vede ke klubičku. Vracím jehlici zpátky do oka, které je u palce. Přidržím si konec ukazováčkem, pustím palec, palec vrátím zpátky k volné přízi, která vede k volnému konci, a začnu palcem utahovat smyčku, která tam původně byla. Až ji postupně takhle stáhnu a mám očko nahozený. Takhle můžu pokračovat potom. Je to poměrně rychlá metoda, má to poměrně i pěkný kraj. Když se podíváme potom, jak to vypadá, když už máme nějaká oka nahozena, tak je to poměrně úhledné nahození. Je tady dole taková vánočka, která potom vypadá hezky i jako okraj. No a jak pokračovat dál, se podíváme v dalším videu. Nahození s volným koncem je asi nejpoužívanější nahození. I když není tak pružné, tak se hodí na většinu projektů a vystačíte si s ním velkou dobu. Já vám přeju hodně štěstí při tréninku a pokud se vám video líbilo, dejte mi like a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec!